Dobrovský, Michal Volupis, Babi a Fonklina, Karius Nox. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar. To byla zase sračka. Můžeš představovat prostě. Myslím, že ta negativní energie se tady propisuje všude. Co tam máme jako další díl? Sračku. Samozřejmě. Další, můžeš mu něco říct tu už? To se nedá takhle. Prosím tě, kde máš scénář na druhý díl? To máš poznámky. Co já vím? Jak to já vím? Ty jsi ho nechal zase včera. Myslíš, že ten člověk bude připravený? Kde? Tenhle člověk byl snad někdy připravený. Já už... Já teď přijdu... To je v pořádku, to je jenom rozbitý zapalovač. Říkám ti, nezapaluj to a ty přestaň chvastat. Dělám ještě 3 díly dneska. Řekl jsem ti, nezapaluj to. Martin, je to proces. Je to proces. Herectví je především studium člověka. A já si myslím, že jsem více než student. Jsem profesor. Já na rozdíl od Michala v podstatě proces nemám. Proces je moje taková životní cesta. Máme různý druhy krabů. Pro zjednodušení. To znamená, že krab poustevníček, taky nějaký... To není druh, to je blabla. Ano, právě. Ne, pojďme na to laicky. Já jsem vlastně vždycky chtěl dělat umění, jako vysoký umění, ale na to jsou třeba peníze. A pak jsem vlastně potkal Danielu Drtinovou a ona mi říkala, že jako velký prachy jsou v popularizaci vědy. Tady koukám, že CIA otajnilo 13 milionů stránek tajných dokumentů. No a proč to řešíme? Prostě jsem si říkal, tyjo, tak ta by mi nelhala. No a lhala, no. No, slouvali jako Juru Grigara a jako nějaký jako skutečný vědce. No ale pak všichni chtějí prachy, že jo, dneska. Jako vědci prostě jsou superstar, jsou to jako hvězdy. Všichni chtějí velký honoráře, jo. To ty prostě za natáčení třeba za natáčecí hodinu jako 10 tisíc, jo. Takže prostě jsme potom hledali někoho jako třeba nějaký studenty, třeba 5 000 za hodinu. Mm-hmm. Ježiši, ty nemáš herecký proces. Ty nemáš proces, ty tomu nerozumíš. Nehej se tady nadnutila, ty vole, a nech ho navcítit se do Patrika. A se ptali, jako kolik máte rozpočet, z čeho agentura, že by nám jako sehnala. Já říkám, třeba nevím, 100 na den nebo to, tak se mi vysmáli, tak... A tím, že mi Leoš napsal, jestli bych na tom nemohl dělat scénář, protože on asi nechtěl, nebo já nevím, ale a nabídl peníze, to je... Já musím platit své hypotéky a pojistky a podobné věci. Láďa vymyslel ty postavy, já jsem za ním přišel, říkal jsem, já jsem si myslel, že byl nějaký potrhlej vědátor hodně, jo, a pak by, že byl prostě nějaký takový jako makrobiolog, jo, no, mikrobiolog nebo něco biolog, jo, nějaký takový. A on říkal, že ne, že by vymyslel nějaký jako mladý lidi, dynamický a myslím si, že jako to byl jeho nápad a dalo tomu, no, vy si možná nějaký trauma z dětství, ale vymyslel to dobře, no. Mě to napadlo na začátku videa, že to je věc, kterou jsem si nezjistil. Byli inspirovaný některýma lidma na internetových fórech, který jsem navštěvoval a v podstatě mým cílem bylo, abych vzal ty lidi, kteří nejvíc triggerujou mě. Takže ty největší prostě dementy, kteří tam nějakým způsobem ventilovali své názory. Problém je, když kolikrát někdo má námitky takového toho nevědeckého to, tak prostě tam řekne, a tady to je celý blbě. Pro mě i tohle natáčení byla v podstatě zkušenost. Zkušenost mnohdy obtížná, mnohdy i zajímavá, ale v podstatě můj proces bylo jít životem kupředu a neohlížet se zpět a vlastně vnímat všechno kolem sebe tak, jak je to vůbec možné. Vymyslel jsem to, je to taková syntéza, taková erekce různých charakterů, kdy vlastně procesem jsem vytvořil o Martina. Michal a Pavel nejsou schopni si vymyslet sami v podstatě vůbec nic. Všechno bylo potřeba napsat od základu dopředu a v ideálním případě tak, aby si mysleli, že něco od nich vzešlo. Ty vole, to jako jestli dostat syfilis nebo HIV, vole. To jako jestli se pracuje líp s jedním nebo s druhým, vole. To si nevybereš, vole. Oni to jakoby vystřelili, že jo, na tu oběžnou dráhu, aspoň jak to teda popisujou. A následně teď je otázka, jestli to tam vydrží třeba jako 2 dny, 3 dny, že jo, jestli to palivo je tam udrží aspoň nějakou dobu. Řekl jsem ti, kurva, dávej pozor, měl jsem skočit do řeči, nečet si scénář, děláš si ze mě prdel už zase?
Já. Znova. Všechno nemůžu dělat na sobě. A kdy? Když udělá první pauzu, skočíš mu do řeči. Aha. Teď to tam ten Loukota pořád píše. Máš tam kurva červenou značku velkým písmenem. Máš tam mít jako kolkovanou žádost. Nebo... To je modře. To jsou tvoje poznámky. Kde máš scénář? Ale já jsem profík, já se na tohle můžu vystrat, víš? Ty seš, vole, debil a ne profík. Přestaň chlastat, jsem ti řekl, ale už stop. Ty vole, ten v životě nepřečet knížku, vole, tam jenom lije, vole. Zlatní, viď, vole, tak taky mohl, vole, šňupat toluen, tak... Alkohol není problém, nikdo s tím nemá problém. Myslím si, že alkohol je přirozená součást našich životů, je to součást procesu. To je v pořádku. V pořádku. To jsou bohužel alkohol a Michal nerozluční přátelé. Zmínil, že jo, protože je to docela zábavný, když si uvědomí, že oni vlastně takhle podvádí celou dobu a nikdy jim to v podstatě ještě neprošlo. Tak no, jsem si říkal, že bych to dal do toho videa. No, jako, co ti myslíš celou dobu, hele, jo? No jako, celou, že... celou dobu, kdy to opakuju, že prostě v podstatě celý 4 roky jim na to nikdo nepřišel. Já jsem to zkoušel řešit, zkoušel jsem se modlit, zkoušel jsem se na něj nacítit, co jako intenzivně v podstatě Michal na našich společných meditacích usínal. Opilý. Nejen opilý. Takže já... Člověk musí chtít. No, ty vole. Ne, vůbec nechoď. No, voželej. A ten druhej, ty vole, ten je taky úplně mimo. No, vole, zase jenom bláčku, piče. Jako úplně? Jako, já na to se... Já na to piče nemám, vole. Překvapivě to není problém, protože vlastně jeho chlastačky se dají nějakým způsobem predikovat. Láďa, no, vymyslel. A on na tohle má hlavu, jo, protože my vždycky jsme museli jako Michala poslat do léčebny na nějaký měsíc, dva. Což pak znamená, že se s tím dá pracovat dopředu ve scénáři. No tak jsme vždycky jako vymysleli prostě, že jako Patrik se svou přítelkyní pojede na dovolenou. A jsme tý holce dali poloinkluziv, mu jsme nedali nic, jo. A prostě tak zase jsme tak jako ji jako zaplatili, tak to bylo docela dobrý, no. Takže on vždycky byl v léčebně 2-3 měsíce, pak jsme potřebovali natáčet, jsme z toho vytáhli. On samozřejmě vyšel, hned si dal panáka. Stávej, ty vole. Točíme, za 10 minut. Max za 10. Skoč na Martina a na to. A prostě Patrik se vrátil a prostě zase jsme mohli natáčet. No. Takže vlastně jakýkoliv Patrikovi výjezdy ven, dovolený a podobně, byly užitečná výmluva pro to, proč se nemohl zrovna streamovat. Pavel Petr. To je zvláštní člověk. Ta esence herecká tam není. Ta není tam. Ten člověk je... Ten člověk je stěží člověk. To je v podstatě takový náš nutný rituál, protože ona energie tohohle místa je hodně taková občas jako prozářená negativitou, takže já pak musím trošičku to doplnit a krystaly to neřeší sami o sobě, zaříkání to neřeší sami o sobě, ale no, ten čichový věm je strašně důležitý, takže tady kompenzuje to ty negativní vlivy. A to může jeho maminka, jo. To je prostě ta Pavlova máma, taková hodně jako duchovní, zaměřená. Ale zase se o něho hezky stará, jo. To zase jako zase o něho hodně stará. On ten kluk jako není jako takhle, no, jak asi je hloupej, ale jo, jako zase má tam to srdíčko a tak, ale to jsme samozřejmě pro Boha nemohli, jo. Ten člověk prostě, vole, chodí po ulici, vole, prostě s prutkem, ne. A když mu to, vole, hejbne doleva, vole, jde doleva, když mu jde doprava, vole. To prostě ten hodinu, ty vole, než dojde na tramvaj. Incident, já nevím, nerozumím teď incident s džínama, to se... Budeme natáčet. Pavlíku, budeme natáčet, jo? Budeme natáčet, ale mě to prostě škrtí. Já si nemůžu pomoct, mě škrtějí ty kalhoty. Proč musí Patrik nosit pořád džíny? Prostě Patrik je elegantní mladý muž, prostě líbí se ženám, takže musí být krásný, takže... Ženám, samozřejmě. Líbí se ženám. Prosím tě. Ženám. Ty ho nech, ty si radši vytáhni scénář a ty se do toho... Mě to prostě škrtí, mě to blokuje energii mojí. Chápeš, mojí energii, jediný co mám... Tohle scénář.
Ne, to jsou tvé poznámky. Vždycky si přinesíš poznámky, když si toho... Že bych neměl rád. Já mám rád všechno kolem sebe. Já mám rád všechny věci, všechny bytosti jsou součástí v podstatě mě samotného, což si Michal třeba nebyl nikdy schopen uvědomit. Ty nemáš to hraní, nemáš tam ten proces, nemáš tam tu schopnost. Ty víš, co já v sobě mám a nemám? Jak tomu rozumím, jo? To je zase nějaká narážka tvoje? Jako včera, jako předevčírem pořád? Ty nerozumíš procesu. Já nerozumím procesu. Já už na tvůj proces z vysoka kálim. Takže vlastně pro mě, ne že bych já k těm džínům cítil nějakou zášť, ale oni byli blokující. Prostě oni nasadili, Ladislav nasadil Patrika do kalhot, které blokují mou mužskou energii a já jsem nebyl schopen dlouhodobě v tom pracovat. Já když jsem v tom pracoval dlouhodobě, tak jsem vlastně cítil tu energii tý nám, takže jsem to musel vlastně na to reagovat. No. Aby ses neposral čakru. Já se ti poseru na čakry taky. Já na to mrdám. Stašu na to. Nemá to význam tady s tím, ale mám pracovat. To je proces. Ondřej, běž pro toho debila, má 5 minut a pak začne natáčet, jasný? Ty jsi taky dospělej. Možná ještě jednou prozřeš, budeš dospělej. Jsme to řešili, to nemá to smysl tohle, pojď. Já vás tu nepotřebuju! Prosím. Pryč ti. Nemáme na to... Já jsem úplně zablokoval. Já tě vole hned odblokuju, jestli chceš. A jak mě odblokuješ, to bych rád viděl. Mám zapnout cedulku? Cedulku. Já vám něco ukážu. Hele. Blik. To prostě on se bojí elektrosmogu, takže on se jako myslí, on se na to napojil, on si to obkloužil těma svýma proutkama, ne? A elektrosmog je, hele, není. Je, není. Já zapnu cedulku. Já jsem ti říkal, že cedulku nemám rád. Cedulka má víc elektrosmogu než všechna světla tady v té místnosti. Dej to pryč. Začni, máš na to pryč, minutu, nebo zapnu cedulku. To je neumání. Tohle je neumání, není to fér. Takže prostě, jak začne dělat problémy, no tak udělám kuk. A je hodnej, poslušnej a dělá, co má. No. Proces. Víš, ty jsi dobrý herec. To je celý. Nerozumíš procesu. Nehrej si na dlutě, ale... A prostě nech ho, prostě se nacítí do patrka. Jako říkám, ty vole, teď to musí poznat, že ten čurák sype, ty vole, že prostě šlehá první ligu, ne? Pavlíku. Já jsme tady. Co jsme si říkali o sekunda a... Sekunda a to druhý, no? A jaký je mezi tím rozdíl? No co já vím, tak v podstatě žádný, ale lidé chtěli, abych říkal vteřina. No. Ne? To jsme si říkali, co máš ve scénáři? Ve scénáři mám... Jo, sekundu. Ne, tak... Pojďme točit! Takže... A Láďa říká, nech to na mě. No, přišel s tím ADHD. Jo, protože najednou se nikdo na nic nemůže ptát, protože už se to vlastně jako není dovolený. A vlastně to slouží jako úplně perfektní způsob omluvit čehokoliv, co on vlastně v tom streamu dělá. Cokoliv, co se tam může dít, je ADHD. Pavel vlastně je pěkný kluk a líbí se klukům a kluci se líbí mu. To je jako v pohodě, to je vlastně super. Je pravda, že je gay, což byla trochu komplikace pro reprezentaci jeho postavy. Ale my jsme prostě si říkali, jako potřebujeme faninky, jo? Protože faninky vědu vlastně hodně podporují faninky, jako groupies. Jo, věda, jestli na něčem věda stojí, tak jsou groupies, prostě mladý holky milují tyhle ty vědátory, prostě nerdy, jako. Takže prostě jsme říkali, hele, jako super, my jsme tolerantní, všechno je super, to je vlastně tolerantní, je to normální, jo, to je jako, to není špatně, ale prostě jsme potřebovali, aby hrál heteráka, no. Takhle, každá překážka je a vlastně výzvou. A já jsem přišel s postavou jeho přítelkyně, což samozřejmě v českém produkčním kontextu je postava navíc, ale ačkoliv ti dva vlastně herci se úplně jako nemají mezi sebou rádi, našli jsme cenově přijatelný způsob, jak jí platit tím, že ona vlastně jako jezdí na ty dovolený. Jako ta holka byla docela levná, jako na to vlastně, že vůbec není ošklivá. Vždycky, když dotočíme, tak co je první věc, co musíte udělat, je uzemnit se. Uzemnění tady nehraje vůbec roli tady v té místnosti, takže já dělám co nejvíc, co můžu. Trávník tu není, stromy tu nejsou, ale propojit se s tou zemskou energií jde i přes to dřevo. Takže i to dřevo pomáhá. Nestačí to dost, ale pomáhá to. Mm.
Hele, no, já jsem fakt myslel, že vydělám brachy. Fakt jsem jako... Jo, jak mi ta Daniela mohla tak lhát? Já to nechápu. Já jsem fakt myslel, že vyděláme ranec. Ranec. Že Láďa, prostě já, to Láďa třetinu, já dvě třetiny, kluci nějaký drobný. Po dlouhém uvažování já jsem teda vymyslel způsob tím, že vlastně kluci budou mít svůj vlastní merch a v ideálním případě budou mít i svůj vlastní produkt, který můžou nějakým způsobem nabízet a lidi ho můžou nějakým způsobem ve velkém kupovat. A co je lepší produkt než něco, co musí kupovat opakovaně? Merch prodáte jednou, protože prostě nepotřebujete tolik ponožek nebo trik nebo whatever. No a pak zase Láďa a říká, pojďme vyrábět, jo, jako alchemistr. A v tom zase jakoby ten Michal byl super, protože on jak prodával to piko, tak víš, že stačí seškávat vomítku, ale říct, že to je něco dobrýho. No a tohle je s majnovou příchutí, nechtějí vědět, z čeho ta příchuť. Já. Ale hele, funguje to, lidi to kupují jako dravý, je to jako dobrý. A my tvrdíme, že to je na potenci, na všechno, že pak jako můžeš streamovat a ale lidi, je to skvělý. Já nevím prostě, jako jestli lidi neumí číst, to se učíme v první třídě, a jestli neumí číst příbalový letáky a přečíst si, co to prostě může být jako riziková dávka, tak to jako prostě už není můj problém. Ale prostě já myslím, že každý má jako, víš co, vole, svůj limit, ne? To je jak, vole, dělat prostě s duškem, vole. To je prostě hrozný, vole, hrozný. Jako, vole, já bych je zabil, vole. Já bych je zabil. To je prostě, to je debil, blbeček, vole. Nevím, který je který, vole, ale já bych je zabil. To jako nejde, hele. Budou za ten dokument nějaký prachy? No tak jako asi já nevím, bude muset myslet něco jako podobného. Tentokrát tam třeba prostě budou jako dvě holky, aby to nějakým způsobem se trochu lišilo, nebo třeba nějaký jiný počet a budou, já nevím, prostě třeba se nějakým způsobem prohánět za dezinformátorama nebo něco takového, nebo možná vymyslím úplně něco jiného, to já ještě nevím. A kdybych to věděl, tak vám to neřeknu. Teď, jak jsem říkal, život je cesta. Život je cesta, kterou já mám v plánu si užít naplno a v mém životě se objevily právě i v posledních letech, což bylo pravděpodobně znamení nějaké znamení vyššího poslání. Já vlastně už jsem objevil nějakou svoji nebeskou součást, nacítil jsem se vlastně na mé já, které existuje i na jiných planetách, čemuž se Michal neustále vysmíval, ale to je samozřejmě jeho názor, mně to může být už skoro jedno, protože moje budoucnost je doslova ve hvězdách, takže a jsem vlastně ve skutečnosti velitelem vlastní kosmické flotily. Je tam nějakých 400 tisíc duší zatím a je velká šance, že když na sobě budu dál pracovat a budu vlastně vést tu komunikaci i mezi další světy, další vesmíry, tak jich budou doslova miliony a zlo proti tomu už v podstatě nemůže obstát. Co dál? Další drink. A pak samozřejmě větší role. Větší role, svět je moje jeviště samozřejmě. Já běžně dělám mnoho různých právě pouličních představení, kam lidé chodí, čas policie se zastaví. No a myslím si, že ty nabídky se jenom pohrnou ve chvíli, kdy skutečně lidé odhalí tu hloubku, kterou já jsem přinesl do tohoto charakteru a tu hloubku, kterou jest prázdná láhev. Thank you.
Rozumím. Pane Loukota, musíme točit. Ano. Všechno bude podle plánu. Ano. Este nosce alios.